Chceš mi říct, že se nevrátil ani jeden z našich vyzvědačů? Enzo, tam je někde venku a my potřebujeme odpovědi. Děláme vše, co je v naší moci. Magni brzo přijde s novým rádcem. Tvrdí, že pro nás má informace. U světla nový rádce. Vration? Anduin, jdu tak dát! Och, draci! Předpokládám, že jsem si to zasloužil. Zasloužíš si víc než to! Můj otec je kvůli tobě mrtvý! A můj otec je mrtvý kvůli starým bohům. Hochu, přišel nám na pomoc. Strážce země Natarion byl kdysi strážcem Azerotu, ale Enzo dovedl jeho znešenou mysl k šílenství. A teď je můj otec pamatován jako Deathwing. Ale jelikož nechci sdílet stejný osud, bádal jsem, jak se tomu vyhnout. Prostě mi řekni, jak se připravit na tenhle útok. Naše armády budou k ničemu. Enzo udeří zde. Zmanipuluje naše emoce. Donutí lidi, aby jednali proti své povaze. Nebudeš věřit svým smyslům. Tví vzpomínky, tví přátelé. Přece, co je skutečné? Pokud nemůžeme věřit vlastním vnímání... Anduin! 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 Což pak to nevíš, starý příteli? Už to začalo! Dobrá, rádče. Řekni nám, jak ho zastavíme. Já přicházím.